Tak hezké odpoledne všem. Já pocházím opravdu úplně z Jižní Moravy, někde mezi Břeclaví Hodonínem, obec Dolní Vodenovice. A je tam taková docela velká duchovní i hudební základna, takže tam hraje skoro každý na nějaký nástroj. Přesně před týdnem v neděli jsem slavil 41. narozeniny a o mém rodinném stavu se vyjádřím potom až v průběhu toho mého takového malého svědectví nebo té cesty do orchestru, který doprovází vlastně Mladí fest nebo Festival mládeže. Je to v podstatě vlastně až tady trošku na vyzvání Šimona takové vlastně svědectví, které až jsem se skládal, tak jsem vlastně si uvědomil, jak Pán Bůh v mém životě skrze Pannu Marii a skrze i tu Medjugorje vlastně hezky zapůsobil. Poprvé jsem byl v Medjugorji v roce 99, protože naše farnost opravdu je docela aktivní, živá, i co se týče mládeže, takže opravdu z naší farnosti už v té době jezdil na Mladí fest celý autobus. Neříkám, že to byli všichni mladí, jezdili tam samozřejmě i ti starší zvědaví a chtěli být s těma mladýma, takže bylo to tak jako půl na půl, ale opravdu celý autobus byl z naší farnosti. Poté jsem tam byl ještě jednou, asi o rok později a pak už to nějak jako ustalo, to putování mládeže do Medjugorje z naší farnosti, protože úplně vlastně v té době tomu jakoby ne všichni kněží, biskupové a tak dále byli nakloněni, vlastně ani neměli nějak potřebu nebo nebyli k tomu vyzýváni, aby tohle poutní místo propagovali, protože oficiálně, jak víme, ještě není uznané za poutní místo, jak je třeba Lourdes nebo Maria Fatima a tak dále. A já jsem v době 99 začal studovat na konzervatoři obor klarinet a jak jsem slyšel ten orchestr jako normální účastník, tak mě to samozřejmě velmi zaujalo. Říkal jsem si, to by byla paráda, tam prostě hrát, tady je tolik lidí a to by bylo super. Tak jsem přijel do nadšen tady z toho zájezdu, z toho Mladí festu a hned jsem začal zjišťovat, jak by to bylo možné, jak se tam na někoho kontaktovat, jak to tam zkusit nějakým způsobem se tam protlačit. Shodou okolností mám takovou aktivní akční maminku, ta říká, já znám jednoho kamaráda, on je z Hodonína, on tam jezdí hrát na kytaru a na banjo, já mu zavolám, já se zeptám. Tak neváhala, zvedla telefon, tehdy ještě pevnou linku, trvalo to asi týden, než se s ním spojila, ale vyšlo to. Tak se ho ptala na to, jak to tam chodí a že prostě silně teďka začal studovat na konzervatoři, že by chtěl hrát v orchestru na Mladí festu v Medjugorje. No a jeho odpověď byla, no, tak to tedy není vůbec tak jednoduché. Tam jako to je výběr z celého světa, musí znát medjugorské písničky a musí umět improvizovat a prostě to jsou jako mistři svého řemesla. No to není úplně tak pravda, když tam hraju, nebo jsem měl možnost hrát já, ale v podstatě mě takhle svým způsobem odradil a zpětně viděno to bylo vlastně v té době moc dobře, protože bych opravdu asi možná se tam nechytal a nevěděl bych vůbec, co mám dělat, co mám hrát. Nicméně myšlenka mě opustila, studoval jsem vesel dál na konzervatoři a o 15 let později, v roce 2014, jsme se s kamarádem vydali na takový trip k moři do Chorvatska. Vzali jsme spacáky, stan a jeli jsme prostě bez nějakého pevného bodu, že pojedeme prostě k moři a budeme tak cestovat. A v rámci toho našeho cestování jsme se domluvili, že se zajedeme podívat do Medjugorje, že tam probíhá festival mládeže, bylo to přímo v tom termínu, první týden v srpnu. Kamarád byl taky proti, jelikož jsme byli z takových tradičních věřících rodin, tak nám to bylo sympatické, že se nebudeme válet jenom u moře, ale strávíme nějaký čas i tady
té duchovní boží blízkosti. Tak jsme se tam vydali, že tam budeme jenom na den a večer pojedeme zpátky. Nicméně se nám tam tak nějak zalíbilo a dokonce možná nás oslovilo to, jak tam otec Marinko už tehdy, myslím si, že už tam byl, ale možná mě někdo opraví, nicméně kněz, který to tam vedl, tak říká, že si strašně váží toho, že ti mladí jsou tady a že to nevymění za nějaké válení u moře a že se tady prostě smaží na tom sluníčku a obětují to Pánu Bohu. My jsme se na sebe tak podívali a usoudili jsme, že teda tam asi možná zůstaneme ještě teda den, ať nejsme takový ti ovaleči mořští. Nicméně nakonec jsme tam zůstali asi 3 nebo 4 dny a mě za tu dobu opět v hlavě vystala ta myšlenka, že vlastně bych mohl zkusit znova se tam do toho orchestru nějak jako dostat, když už je tak blízko. A už mám nějaký rok těch studií za sebou. Tak jsem si tam vyhlídl jednu holčinu, která zpívala v slovenčině, byla tam promítnuta na tu velkou obrazovku, tak jsem si zapamatoval tu tvář a jak skončil program, tak jsem postával u toho východu a čekal jsem, až přijde, abych se jí zeptal vlastně bez nějakých jazykových bariér, jak to tam funguje. Ona vyšla, tak jsem ji oslovil a ona říká, prepáč, nemám teraz veľa času, ale je tu ještě jedna Češka, seznámím tě s ňou a opýtaj se jí. Říkám, dobré, tak jsem čekal, za chvilku přišla ta Češka, která se jmenovala Mirjana Šimečková ze Zlína a tam mě vysvětlila vlastně, jak to tam chodí, seznámila mě s tou koordinátorkou, která to tam má na starost celé, tam mi dala vizitku a řekla, ať napíšu mail po 1. dubnu, že vlastně do té doby jakoby se přihlašují ti účastníci nebo ti muzikanti, kteří tam byli rok předtím. Pokud už někdo nechce se zúčastnit, tak jakoby uvolní místo a oni doplní stavy z těch nových zájemců. Takže já jsem po 1. dubnu napsal, že bych měl zájem být členem orchestru. Přišel mi takový dotazník, asi 10 otázek, jak dlouho hraju na nástroji, jestli znám medžugorské písničky, jestli umím improvizovat, jestli umím zpívat v rodném jazyce. Takže já jsem to všechno zodpověděl. Dneska už to probíhá trošku jinak. Dneska už říkali holky, co tam byly ze Slovenska, houslistky, že už posílali nahrávku a už pan dirigent to vybíral i nějak na základě nahrávky, ale v době, kdy jsem se tam nějak snažil já přihlásit, tak to bylo opravdu jenom na základě nějakého dotazníku. No, byl červen, pořád se nic nedělo, žádná odpověď, tak jsem už jako si potřeboval prázdniny naplánovat, vědět, jestli ten termín teda budu doma nebo budu někde cestovat. Tak jsem napsal koordinátorce, jmenovala se Lydia Paris a hodně tam tlumočila i ty programy. Napsala mě, že mě posílala mail, že se mnou počítají, že jsem na tom listu jako zapsal. Takže v roce 2015 jsem byl poprvé členem tady toho sboru orchestru. Funguje to tak, že se tam jezdí o 3 dny dříve před festivalem. 3 dny se zkouší, ráno, odpoledne, večer, různě sbor, orchestr zvlášť, pak dohromady, pak se dělá nějaká zvuková zkouška. A vlastně s výjimkou covidového roku 2020, jsem tam byl každý rok a poprvé letos vzhledem i k rodinným nějakým okolnostem jsem Mladifest vynechal, takže jakoby 8krát po sobě a na to se váže ještě vlastně to hlavní. V květnu 2017 dělají vlastně po celé jakoby Evropě, nebo na to funguje po celém světě. Podobně jak tady je jakoby takové centrum koordinační medžugorské, tak dělali v Paříži, právě pořádali to děcka ze sboru, dělali tam medžugorský víkend a oslovili nás na naše skupině, jestli nemáme zájem přijet to hudební doprovázet, nebo že kdo bude chtít, takže zařídí ubytování, stravu
jediné, co tak se tam máme nějak jako dopravit. Tak já jsem tehdy byl docela takový jako nadšený muzikant, říkal jsem si super, zahrál si v Paříži, tak jsem jel do Paříže. A v té době mě bylo nějakých 34 let a tak jsem se protloukal životem, neměl jsem vlastně žádný vztah, žádnou známost. Předtím nějaké byly, ale bylo to zase až tak vážné, nebo se to vždycky nějak jako rozpadlo. A už jsem začal tak trošku jako pokukovat po tom, že bych jako rád třeba nějakou rodinu a ženu a tak jsem se za to jako dost modlil a už jsem tak s Bohem jako začal podobně, jak tady otec přede mnou jako smlouvat a různě to jako se snažit s ním nějak vyjednat. A živě si pamatuju, že v té Paříži jsme tam spali v rodině, bylo nás tam asi 5 z toho orchestru. A jeden večer, když jsem se modlil, tak opravdu už na mě dolehlo taková jako, jak to říct, ne úplně beznaděj, ale už opravdu taková, jako z toho jsem byl unavený, že jsem se jako za to docela dlouho intenzivně modlil. A pořád Pán Bůh to nechával nějak jako bez vyslyšení, bez nějaké odezvy. Tak jsem hodně jako ostře v té modlitbě jako s Bohem promluvil. Myslím si, že jsem tam použil i nějaký jako vulgarismus docela ostrý vůči Pánu Bohu. Ale otec mě tady taky utvrdil v tom, měl podobnou zkušenost, že Bohu bys měl být upřímný. Já jsem mu to opravdu jako vmetl dost ostře do obličeje, jako Pane Bože, co teda, jako kdy, jako dlouho mám ještě čekat. A slyšel jsem vnitřním hlasem půl roku. To mě teda hodně zarazilo, protože to nebylo nějaké moje jako smyšlení, to prostě fakt bylo tak intenzivní, že jsem prostě zůstal na té posteli seděl a chvilku jsem byl jako pařený. Říkal půl roku. Dobře. Tak jsem si vzal kalendář, spočítal jsem se přesně půl roku a strašně mě to osvobodilo. Úplně jsem začal být takový, jsem říkal, tak dobrý, teď to řeším, nemusím půl roku, mám klid, pak to přijde, je to v pohodě. Teď si myslíte, že se stalo za půl roku? Vůbec nic. Ale stalo se toho týden později. A vy si myslíte, že špatně počítal. Já nebo Pán Bůh. Samozřejmě já jsem se o týden sekl v tom kalendáři. Přesně za půl roku se stala ta věc, že jeden kamarád z Malty, který taky zpíval v tom orchestru, si udělal takový výlet po Evropě a jel napříč snad všemi zeměmi. A vždycky v té zemi, kam přijel, tak kontaktoval ty kamarády z toho sboru, zeptal se, jestli by mohl přenocovat 2-3 dny a pokračoval dál. Tak přijel do Brna, jsem tady ještě bydlel v Brně, studoval jsem tam, přijel do Brna a ozval se té shodou okolností kamarádce, která mě do toho orchestru pomohla nějakým způsobem vlastně se tam dostat, to je Miriam Šimečkové. Ona říká, jasně, přijeď, není problém, my tě ubytujeme. Přijel do Brna, Miri zjistila, že to není tak jednoduché, že mají plný byt lidí a volala mě, jestli by s tím nemohl pomoct, že si by nemohl přespat u nás. Jsem říkal, jasně, není problém, my jsme kluci na bytě, tam prostě máme karimatku, madrečku, není problém. A teď jsme plně vymýšleli program, teda bychom něco ukázali. Já říkám, já hraju večer v divadle, představení hrál, já jsem externě zaměstnán v Městském divadle Brno, hráli jsme muzikály. Říkám, hrajeme muzikál, může se klidně přijít podívat, já seženu lístky, ale bude to v češtině, tak nevím, jestli z toho něco bude mít. On říkal, že rád přijde, že ho zajímá ta scéna a světla a zvuk a to. Tak já jsem sehnal lístky pro něho i pro tu Miriam a asi 20 minut před představením mi přišla SMS-ka, jestli bych nemohl sehnat ještě jeden lístek pro spolubydlící od té Miriam. Tak jsem říkal, jo, není problém, seženu ještě jeden. Tak jsem čekal s lístkama
netrpělivě před představením, aby jim ji předal. A teď jsem tak stál pod těma schodama a chodili i návštěvníci toho divadla a tak jsem čekal, kdo bude ta spolubydlící. Tam objevila taková holčina, která mě zaujala, řekl jsem si, to by mohla být ta spolubydlící. Vypadá dobře. Myslíte, že byla nebo ne? Přesně tak byla. Byla to spolubydlící a od té doby vlastně od toho seznámení, jak se říká láska na první pohled, tak v podstatě se dá říct, že jsme se ještě neznali a už mě zaujala, takže pak jsme vlastně navázali známost. Chodili jsme spolu asi 2 roky a byl jsem opět v Medjugorji na Vladifestu. Byl jsem u svátosti smíření u otce Timoteje Maria Pavla Váchy. Řekl jsem mu svůj jako stav, že kolik mám let, že mám jako známost na to. A on říká, a na co čekáš? Řekl, jak jako na co čekáš? Tak máš roky, tak si uvím. Řekl, jo, tak jako plánujem to. No, na co čekáš? Tak jsem mu neměl vlastně moc co odpovědět. Tak jsem koupil v Medjugorji zástavní prstýnek, přijel jsem z Vladifestu, další víkend jsme šli kamarádovi na svatbu. Na té svatbě jsem požádal ženu o ruku. Do roka byla svatba v roce 2020, v době největšího covidového období září, myslím, že to bylo 5. září, ano, to je správně napsáno, 5. září byla svatba. Ohlasy na svatbu byly velmi pozitivní, asi 30 lidí a dalších 50 zůstalo v karanténě, takže máme vzpomínky na svatbu takové smíšené. Nicméně včera naše starší dcera Valentinka oslavila 3 roky a v červnu naše mladší Amálka oslavila rok. Letos jsem na Vladifestu poprvé po 8 letech hrát nebyl. Bylo tam více okolností, samozřejmě nebyla to jenom jedna věc. Já vždycky vnímám, i když jsem tam byl, jak se říká, výběr z celého světa. Ono to není úplně tak pravda. Je pravda ta, že se ten orchestr sbor, 100členný orchestr sbor skládá opravdu minimálně 20 až 25 národností. Jo. Tam opravdu oni se snaží, aby bylo zastoupeno co nejvíce těch zemí, což je fajn, ale určitě to není ten nejlepší výběr z celého světa, to bych tam nebyl ani já, ale vždycky tam cítím takový to, že Pana Marie si to poskládá, jak potřebuje. A letos samozřejmě se mě do toho nahrnulo vícero věcí, navíc přišel asi před 5 lety mail, mířený teda spíše asi jakoby do té sborové části, která je početnější, asi 80 členů a těch 20 členů je orchestr a kapela, která je tam víceméně stála, protože aby to nějak fungovalo, tak vlastně ten základ tam tvoří už ti hráči, kteří to znají a kteří to svým způsobem táhnou. A přišel mail, že nikoho nechcou tam jakoby vystrkávat nebo ho ukončovat nebo odrazovat, ale že ať každý zváží, že je to prostě Vladifest a že je tam nějaká nepsaná hranice těch 35 let. Tak já jsem tam tady po tom mailu vždycky jenom psal, že pokud by bylo potřeba, je třeba vzhledem k zastoupení té země a nehlásil se tam nikdo z Česka, anebo případně i ten nástroj, takže jako rád přijedu, ale že pokud tam bude jiný zájemce, tak místo uvolním. Takže jsem tam jezdil pořád ještě dál, ale to jsem tam teda poprvé nebyl s tím, že i žena mě vlastně takovým divným akcentem řekla, že je to festival mládeže. Ona má vystudovanou holandštinu, ale holandština to nebyla. Byl to takový, no s těma dětmi je to náročné, takže já jsem se tomu ani nebránil, protože vlastně vždycky všechno má svůj konec. Ale za tu dobu tam člověk navážil určitě spoustu přátelství. Trošku mě mrzelo, že letos tam nebyla Česká republika zastoupena v tom sboru orchestra. Už se mě dost lidí jako ptalo, nebo
klidně můžete dávat kontakt, taky já se vždycky snažím zprostředkovat tady tu cestu, ať tam ta naše země je zastoupená. Jednak je vždycky fajn, jestli myslím pro ty účastníky slyšet tu mateřštinu, ať už to bude celý pobyt jedna písnička, tak to vždycky trošku jako člověka povzbudí a potěší. A letos myslím, že tam nebylo ani Slovensko, nebo dostal jsem ten seznam a neviděl jsem tam ani z Česka, ani ze Slovenska. Takže, jak říkal pan Ježíš, Boží království dobývají násilníci a orchestr na Mladífestu taktéž. Takže pokud tady jste měli někoho, kdo třeba je hudebník, hodil by se tam, nebo měl by o to zájem, klidně předpošlete kontakt, který má, nebo najdete i kdekoliv na Facebooku a klidně pomůžu, poradím. Říkám, klíč k tomu úplně neznám, je to určitě trošku řízeno i zhora, takže asi ten, kdo tam má být, tak tam vždycky je, ale pokud se člověk neozve a nebude se snažit se tam v případě zájmu, tak jak já jsem se vlastně po 15 letech nenechal úplně odradit. Tak zážitek je to hezký, hlavně, že člověk je jakoby u toho, v tom centru toho dění. Na těch adoracích je to teda hodně silný zážitek a dar, že tam člověk může vlastně sloužit tím, co sám dostal, tím darem hudby, nebo zpěvu a hudby. Takže díky vlastně Mladífestu, orchestru, jsem se oženil a máme zatím 2 holčičky. Takže to je asi všechno. Děkuju.